Právě se nacházíme u vysokoškolských kolejí, kde naši kamarádi si něco vybírají z obchodu. No, takhle se nakupuje pozdě před kolem. A kluci, otočte se. Je toho tam asi hodně, no. Je víkend, lidi odjeli domů, tak myslím, že by se tam mohlo něco najít. No. Asi bude nakupovat i v Tesku. Podle té tašky. Nějaký sýr. No. To je nějaký salám. Nějaký rohlík k tomu, co? A zakousnutí. A co ty tady? No jo. Bramborky. Takovou ukousuje tyčku. No jo, to je sváča. Dobrou chuť, chlape. Co to voní? Sekaná. Ještě čerstvá, no jo. A co ještě? Tam to jsou snad vajíčka nebo co?